Takže čau Martine, čau Jonáši, takže vám děkuji za přijmutí rozhovoru. A první otázku tady mám na Jonáše, takže jak bys si zhodnotil vaše zápasy v Litvinově a Ústí? Já si myslím, že utkání jako bylo vyrovnané z obou stran, že tady sám udělal s Martin, jak to vypadalo. Každopádně Martin se tady kvůli všem já, takže určitě zklamaný si se jako jeden bod jsme se dovedli z Litvinova, vydřený jeden bod, nezasloužený vydřený, ale určitě jsme spravili reputaci. Skvělý, mimochodem skvělý nájezem Radka Bartoně, vezi ho. Máš tomu něco, Martina? Takže druhá otázka na tebe. Víme, že jsi měl nebo máš zranění ramene. Nevím, jestli už je to dobré nebo ne. Ale přesto jsi dvakrát skoroval z nájezdu. Máš nějaký recept na ty golmany nebo jak to děláš? Tak recept mám. Dostal jsem si vlastně z kůru recept od Radka Babici. Takže to používám furt. A zatím to vychází, tak se to snaží kolik. Zatím to je OK. Dobře. Takže víme, že máte stále šanci se dostat do play-off. Věříte si, že to dokážete? Tak, jo. Ale barba. Nikdy neříkej nikdy, vole. Já to neukážu tady, vole, v tom kabině, jo, vole. Tak my si věříme. Chtěli bychom určitě. Dobře, takže další otázka. Jaká v šatně panuje nálada? Dobrá nálada tam je, nebo jak to tam probíhá? To je Martina. No, opravdu jsem. Tak nálada v šatně panuje, nebo co si dělá. Myslím si, že se s klukama bavíme. Na 120%. Víte, jak se říká, soutěžní dnes, můžu přesně. Dobře, jste spolu v lajně, vyhovuje vám to? Kdyby mi to nevyhovovalo, to si nehrám, přesně tak. Ale tak mluví jako tak je teďka taková otázka trošku taková silnější, protože se jedná o Radima Šustalu. A já se chci zeptat, že to je taková prostě velká korba a to je to ročník 97, prostě jaké to je s ním hrát? Tak to je takové zvíře, taková bestie, která udržela v řetězu. Je to druhý Arnold, kterou už pošlete na lety, tam dělá velký rozdíl. Jako myslíš, že ten kluk má čupen. Takže je to určitě výhoda. Je to výhoda hlavně s týmu? Je to výhoda, no. Říkám, ten kluk dokáže udělat na ledě rozdíl, a to potřebuje. Co ty, máš tomu něco? Já jako obdivuju toho kluka v šatně hlavně, jak jsem na to triko. Ty vole, ta jeho postava, to je fantastické. Bro. Co on dokáže vole, udělat, vole, pár sák výbuchy udělat na jedné ruce na počkání. Prostě pohledek to má. Přesně tak. Takže jo, teďka otázka, kam by si to chtěli dotáhnout ve své hokejové kariéře? Tak na Storoni určitě. Tam to na Storoni, no. Já bych spíš chtěl jako na, někdy bych se chtěl tím hokejem živit, jako že bych hrál třeba za Brontas, nebo na Pelan, zás mám jim hrát na magistrátu, ne, jako by mi to nevadilo. Takže to je všechno, vám děkuju za rozhovor, a jestli chcete, tak můžete ještě něco říct na závěr. Hokej nás baví, bavte se s námi. A jinak bych chtěl tento rozhovor byl vygenerovat mojí přítelkyni, jo. To je zdravý, děkuji. Sexy man. Oh yeah. Sexy man. Dobrou noc.